jsem, ona babička na to chodí, podle toho ji poznali, normálně ji našli, jsme tam přišli s dědou. Babička měla tuhle nohu počulanou od králíka, tuhle měla úplně okousanou. Víš, co řekla dědovi? Nevím. Mu řekla, ty pitomaj to jeden. Víš, co řekl děda? Nevím. Já jsem Inka z Peru, já na Hej, zapomenem a já ti řeknu horší historku. Poslouchej. Poslouchej, ty mě poslouchej. Kdyby u nás v Kéně byla babička přivázaná ke stromu, Tak schoří bába normálně. tak druhý den už tam není, protože je noha počuraná. To je nejmenší, to by byla zežraná od tygra. A právě, aby se tak nestalo, tak vám teďka ukážeme, jak se tady v Keni indiáni radují na Vánoce. Tak, Hurá, už se těším na soutěž.